Maratonská double etapa je za náma, 8. etapa celkově z Dakaru 2021. Nemůžu říct, že to byla pro nás úplně vydařená maratonská, protože jsme měli několik problémů, za které vlastně mohl jenom jeden jediný problém, a to je pravá přední brzda. K tomu se dostanu, jenom to vezmu postupně, abyste věděli, co se vlastně přihodilo. Jestli se nepletu, v 5. etapě jsme udělali spojovačku. To byla čistě moje chyba, skok, duna, krc, kola, jak dopadne Karel do vohnutých kol, písek to vezme, vylomí kolo, tím pádem se vohne spojovačka, máte takhle kola, nemůžete pokračovat. To byla jasná věc. Defekty, ty přecházíme, ty jsou taky jasná věc. No a pak nastoupila maratonská etapa číslo 7, přijeli jsme na start, do té doby všechno bylo v cajku, všechno fungovalo tak, jak mělo, všechno brzdilo tak, jak mělo, všechno prostě správně. Odstartovali jsme hned na 500 metrů, hrznul se na brzdu, auto skočilo doprava vlastně z takového sjezdu, to jste viděli na fotkách, viděli jste to na videu. Respektive jak se zabrzdí, tak se vohnou kola, pravý kolo, jak zabrzdí, tak se vohne, a jak je to v písku, tak ho to sebou vezme, vytočí a vohne to spojovačku. Opravovali jsme spojovačku. Volant se mi protočil úplně. Úplně se mi protočil volant. Takže obráceně šla. Když jsme měli takhle kola, házelo to veškerý bordel do podvozku, prostě fakt to byl problém a zničili jsme spoustu dalších věcí, jako pár čidel a tak dále, protože jak máte takhle kola, tak vlastně auto chce tam i tam, hází veškerý bordel do podvozku, tam kam nemá a vznikají problémy, zničili jsme trošku pneumatiky a tak dále. Během maratonské etapy jsme to všechno opravili, to jsme ještě nevěděli, že to budou právě ty brzdy. Počkali jsme, přijela 6kolka, od té jsme si vzali náhradní spojovačku, protože i když jsme jich sebou měli dost a měli jsme spoustu náhradních dílů sebou, tak to stejně nestačilo. Takže jsme si počkali, ta nám ji přivezla až ve 3 ráno, takže jsme se v ráno v 7 probudili. Vyměnili jsme, měli jsme další náhradní, vzali jsme si od nich další kola, co jsme měli, takže auto bylo připravené ze vším všudy a vyjeli jsme. No a právě během maratonský jsme s klukama kompletně připravili auto fakt do detailu a seštelovali jsme kompletní brzdy a vypadalo to, že to bude fungovat. Nicméně jsme se rozjeli na silnici ve 140, hamtnul se na brzdu, šup, auto zase doprava, takže furt stejný problém. Snažili jsme se vykomunikovat i s bivakem přes satelitní telefon, ale bohužel se nám to nepodařilo vyřešit tam na místě, protože k tomu je potřeba větší servis. No a takhle jsme vlastně přijeli na start dnešní 8. etapy. Omlouvám se, to je tak dlouhý, ale snažím se to vysvětlit, jak to jde za sebou. No a na startu 8. etapy jsme prostě věděli, že bohužel jdeme do toho s tím, že to auto vlastně kdykoliv zabrzdíme, tak skáče doprava, což nejenom to, že můžeme vohnout další spojovačku, když bude písek, ale zároveň se může stát cokoliv vlastně na těch skalách, na těch rovinách, kde jedete 140, a když přijde nějaký výmol a zašlápnete jí, tak okamžitě jdou kola doprava, respektive celý Karel jde do boku a padáte do té díry. Esíčko, bude tam náklon na kamion, to je to pravý levý esíčko do křičníky dolů. Bacha. Musíme, nevím co, pneumatika. Prostě, vole, když mi to nebrzdí. 212 pryč. Ne. Bacha, ty vole, no. Prdeli prostě. To se nám podařilo asi 2krát nebo 3krát a měli jsme fakt velký výlet. Takže to nebylo vůbec nic příjemného dneska. Snažili jsme se, co jsme uměli, bohužel celý začátek, když jsme dohnali auta před sebou, kamiony, tak nás nechtěli pustit po dobu nějakých 30-35 km, než jsme přijeli na nějaký bod, který bohužel tam nebyl, tam jsme se ztratili, ale o tom víc už řekne František. No a pak jsme pokračovali, letěli jsme, byly nějaký ty výlety a zase ten čas, co jsme ztratili právě tady tou navigační chybou, tak jsme pak doháněli a dohnali jsme ji až vlastně do konce, kdy jsme zase zpátky dohnali ty kamiony a to už jsme dojeli v prachu až do cíle. Dneska tedy 8. místo, celkově si držíme 5. a bude to ještě hodně velký boj, aby jsme si to buď to udrželi, anebo se třeba dostali ještě vejš. Tak nám držte palce, díky moc, že nás sledujete, že posloucháte všechny ty naše žvásty, které tady jsou. A trošku pozitivní nálady, i když dneska to bylo fakt v kabině trošku na ostro, už to opravdu uželo, byly emoce, trošku jsme se zeštěkali, ale to asi k tomu Dakaru patří. Je to tak, jak to má být, jsem rád, že jsem tady s klukama a doufám, že to všechno vyřeší, protože Karel funguje výborně až na těch pár detailů, které tady jsou, a to jsem se snažil teďka vysvětlit. Mám radost, mám radost toho, jak opravdu ta trať vypadá, mám radost toho, jak tohleto spořadadlo natáhnu, protože
Opravdu to má všechno, co by Dakar měl mít, je to rychlý, je to tvrdý, je to technicky docela náročný a navigačně jsou tam různé vychytávky. Dneska se stalo to, já tady snažím se to analyzovat a v podstatě jeli jsme hroznou pudlu od samého začátku a dotáhli jsme před náma kamion, jeli jsme na prach a ta navigace opravdu není tak, že vám řekne za 200 metrů z kruhového objezdu třetí výjezd. Prostě musíte držet přesnej kap a stává se, že v té navigaci, já to můžu pak někdy vysvětlit, je v jednom políčku víc azimutů a v řádově po 100 metrech třeba, takže máme bod, mě to sedí, za 100 metrů doprava. Bylo to tak rozjetý a rozmlácený, že já jsem to nemohl vůbec přečíst v tom tabletu. Dotáhli jsme to auto před náma a já jsem prostě si myslel, že on jede dobře. Bohužel on jel špatně, my jsme následovali za ním špatně a pak už byl jenom prach a byla to moje blbost, nedokázal jsem se vůbec vrátit, najít se, nahledat to zpátky, takže teď se chci opravdu podívat na ty videa, kde se stala chyba, ať si z toho něco vezmu, ale byla to moje chyba, bylo to dobrých 15 minut si myslím, koukneme se na to a o to je to horší, protože víme, že na to prostě máme a já to takhle podělal, no, takže ale jinak super, fakt jsme si to užili. Tak na to, že jsme přežili maratonskou etapu. Tak pojďte už, dnes to užijem, dneska cajk, to bude všechno fungovat. Připravme se na čerstvou nálož zážitků z Dakaru. Sponzorem pořadu je talk show Posedlý Dakarem.